Zdravím, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Parky a dneska si povíme pár zajímavostí o basketbalu. Basketbal, nebo česky taky košíkou, vymyslel kanadský učitel tělocviku v roce 1891. Jeho hlavním cílem bylo vymyslet sport, který je možné hrát za nepříznivého počasí v tělocvičně. Brzy poté se tento sport rozšířil i mimo USA a v roce 1897 se hrál poprvé ve Vysokém Mýtě v Čechách. První koše byly vytvořeny z košů pro sběr broskví. Problémem však bylo to, že tento koš měl dno, takže bylo zapotřebí člověka na štaflích, který po každém koši musel ručně vyndat balón. Původně měl každý tým 9 hráčů, protože se při vytváření týmů vycházelo z počtu hráčů v baseballu. Zadní deska koše byla přidána, protože původní obruč byla přimontována na balkon, ze kterého diváci neustále zasahovali do výstřelů. Prvních 60 let se basketbal hrál s fotbalovým míčem. Basketbal je sportem s nejvíce zraněními. Nejčastější je pak vyvrtnutý kotník. Podle Mezinárodní basketbalové federace se musí balón puštěný z výšky 1,8 metru odrazit zpátky do výšky 1,2 až 1,4 metru. Nejmladším hráčem, který kdy začal hrát v NBA, byl Kobe Bryant, kterému bylo pouze 18 let. Basketbalové šortky byly krátké, dokud si v roce 1984 Michael Jordan nezažádal o delší. Součástí olympiády se stal basketbal v roce 1936 při hrách v Berlíně. Světově nejprodávanější basketbalové boty Air Jordan byly nejdříve zakázané. Michael Jordan je však přesto nosil a po každém zápase musel zaplatit pokutu. Později byl tento zákaz zrušen. Nejvyšším profesionálním hráčem basketbalu byl Rumun George Muresan, který měřil 2 metry a 31 cm. První dámské basketbalové uniformy zahrnovaly i punčochy, aby zakrývaly celé tělo. V období před druhou světovou válkou dominovali basketbalu židovští hráči. Pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň tady zanechat like a odběr. Já jsem Farky a uvidíme se spolu u dalšího videa. Čau!